Pokračují kontroly jednotlivých skladů, kde je uložena munice po celé České republice. Policie zvýšila dohled a kontrolu všech těch objektů a tady je důvodné podezření o tom, že ta kontrola nalezla věci, které by tam nepatřily, a teď se bude tedy provádět šetření v té věci. Policie areál bude hlídat do té doby, než kontrola skončí. Není to nic mimořádného, ty kontroly se provádí po území celé České republiky. O jaké věci jde, nebo co tam kontrola nalezla? Nemám detailní informaci a bude to předmětem šetření. To znamená, pokud se prokáže, že tam je něco, co tam nepatří, to znamená, co tam dotyčná firma nesměla skladovat, tak bude zahájeno správní řízení, případně může být zahájeno i trestní řízení. A jde tedy ale o muniční sklad, takže se tam nalezla nějaká munice, která tam neměla být skladována, nebo? Podle informací, které v současné době jsou, tak policie zvýšila ten dohled, včetně ostrahy objektu, a to z důvodu, aby z toho skladu nešlo nic odvést v rámci kontroly, aby se zamezilo vstupu dovnitř tohoto objektu. Znovu opakuji, tyto kontroly teď v současné době probíhají na více místech po celé České republice. Po tom, co se stalo ve Vrběticích, tak jsme zpřísnili kontroly po celém území České republiky, a pokud se tam prokáže, že tam je něco, co tam nepatří, na co daná firma nemá povolení nebo nemá licenci, tak může se dopustit trestného činu, například nedovolenou zbrojování, což je trestný čin, který české právo zná, umí ho postihnout. O jakou společnost jde a máte nějaké indicie, že by ta společnost nemusela mít oprávnění k obchodování nebo ke skladování toho, co tam možná skladuje? Já nebudu uvádět, o jakou jde společnost. V současné době je to opravdu ve fázi šetření. Nebudu zhoršovat právní postavení České republiky ve vztahu k té firmě pro nějaké další právní kroky. Je potřeba tu kontrolu dokončit a na konci policie sdělí veřejnosti, jestli ten problém tam existuje nebo neexistuje. Je tam důvodné podezření, proto konáme tímto způsobem. Nehrozí obecné ohrožení, není tam detekován tak velké nebezpečí, že by to ohrožovalo obyvatele okolních obcí, dejme tomu, takže víceméně jde opravdu o to, aby se prokázalo a přesně zkontrolovalo, co tam je a co tam případně být nemá.